A před sebou máme krátký přehled aktuálních sportovních výsledků. Co se týče nejvyšší soutěže hrané u nás, tak extraligoví házenkáři vstoupili do nového roku na 6. místě v tabulce a 16. kolo mají na programu 2. února. My nyní pokračujeme druholigovým hokejem. V letošním roce odehráli první duel naši hokejisté na ledě regionálního soupeře z Nového Jičína, kde prohráli 3-1. Zklamání nahradila po pár dnech radost z vítězství na domácím ledě proti Plamenům ze Žďáru nad Sázavou. O všechny body je obrali už po čtvrté. V dalším domácím utkání nastoupili proti Opavě, která nakonec vyhrála 5-2. V tabulce soutěže jsou svěřenci Jaroslava Kofroně aktuálně 6. V dalším kole odehraje 15. ledna Kopřivnice venkovní utkání proti Hodonínu a 19. ledna naši nastoupí na domácím ledě proti Valašskému Meziříčí. V 16. kole Národní ligy se kopřivničtí florbalisté poměřili s brněnskými Troopers, kteří suverénně vedou průběžné pořadí soutěže. Vikingové dotáhli duel do prodloužení. Po zaváhání v obraně se míč dostal k Sokovi, který přesnou trefou vystřelil Vikings bonusový bod. V tabulce naši florbalisté stále drží 7. příčku. Další kolo odehrají Vikingové 15. ledna v Hranicích a 22. ledna přivítají nás v Sršně z Rožnova. V prvním novoročním zápase se nedařilo ani jednomu z domácích futsalových celků. FU Kopřivnice prohrálo vysoko 1-6 s novojčínskými Top Dogs a Jokerit inkasoval 9 branek od Trojanovic. Kopřivnické Fučko kleslo v tabulce na 3. místo a Jokerit je aktuálně 11. V dalším duelu hrají 14. ledna proti Vítkovicím, které letos budou bojovat ve skupině o záchranu. A Fučko nastoupí 14. ledna proti Medvědům, kteří mají jisté vítězství ve své skupině a rovněž tak nasazení přímo do čtvrtfinále soutěže. Olomouci zahájili kopřivničtí badmintonisté nový rok 2 výhrami. V mixu Filip Čermák a Natálie Krajčí skončili na děleném 3. a 4. místě, když podlehli semifinále Liborovi Raškovi a Tereze Čajové, kteří ve finále vyhráli. V deblu vyhráli Jakub a Libor Raškovi, Filip Čermák s Ondřejem Durčákem obsadili 3. a 4. místo. V dívčím deblu Natálie Krejčí s Marií Vojevodovou skončili 2. Etapou Zlatník pokračoval 8. ledna Lisa Cup. 8-kilometrová trasa nejvíce z Kopřivničanů sedla opět Antonínu Votýpkovi z týmu hasičů. Ze stejného týmu doběhla z našich žen nejlépe Zuzana Hybnarová na celkovém 112. místě. Mezi týmy hasiči obsadili 18. místo. Další etapa povede 16. ledna z Ostravice. Opět pokračuje městská hokejová liga, která se na zimním stadionu hraje od roku 1998. V top lize je 11 mužstev a v průběžném pořadí vede Petřvald a stejný počet bodů má nyní i druhý Hájov. Ve třetí lize je zapsáno 13 týmů a průběžně tabulku vede Vikimont, následovaný Jestřávy a Tatrou. Na začátku roku se dařilo i našim atletům. 2 vítězství v ostravské hale vybojovala dorostenka Adela Tkáčová v bězích na 60 a 150 metrů, v níž dosáhla osobních a zároveň klubových rekordů. Zlepšení v jedné či více disciplínách si připsalo všech 13 dětí startujících na obou závodech v kopřivnických barvách. Synchronizovaný tým kopřivnického krasobruslařského klubu obsadil v Jihlavě na první letošní soutěži 4. místo. Kopřivničtí šachisté v 6. kole krajského přeboru vyhráli a upevnili si vedení v tabulce soutěže. 7. kolo je v kalendáři naplánováno na 23. ledna. V krajské soutěži je kopřivnické šachové Bčko 2. a Cčko 11. V okresním poháru jsou naši 4. Vstup do druhé poloviny sezóny se florbalové záloze mužů nevydařil. Ani v jednom duelu v Rožnově na body nedosáhli. V tabulci jsou aktuálně na 4. místě. Další kolo hrají 29. ledna. Florbalová přípravka má za sebou skvělý týmový výkon. V rámci 17. kola Moravskoslezské ligy přesvědčivě vyhráli ve všech zápasech a odjeli jako vítězové. Další kolo je na programu 12. února.
Sportovec z Kopřivnice Tomáš Vrzal vyhrál v roce 2021 mistrovství republiky v paralukostřelbě a v únoru by měl naše město reprezentovat na mistrovství světa v Dubaji. Radní 11. ledna schválili poskytnutí příspěvku ve výši 10 000 korun na náklady spojené s touto cestou. Mistrovství světa v paralukostřelbě je plánováno na 18. až 27. února.